Je možné vychovat super dítě po vašich zkušenostech z natáčení? Já si myslím, že super dítě je pro každého něco jiného. V případě rodiny Hanuliakových je to dítě, který vlastně skvěle a co nejlíp ovládá sportovní oblasti života, jazykové oblasti života a hudební oblasti života. Neumím vlastně na tu otázku odpovědět, protože já za sebe nevím, co je to super dítě. Jo? Protože třeba pro mě super dítě je dítě, který je laskavý ke svýmu okolí, umí se dělit o věci, je soucitný. Takže je to takový velký super... Já jsem to myslela tak, že to dítě je všestranné po všech stránkách. Zmínila jste jazykové schopnosti, rodiče na něj mluví dvojjazyčně, tatínek slovensky, maminka německy. Zároveň ho vedou ke sportu, má hodiny klavíru, luští s ním různé hlavolamy a tak dále. Prostě ho rozvíjejí úplně po všech stránkách. Tak jestli to je možné? Tak určitě je možné to s dítětem dělat. Jestli se vám to povede... A co se vlastně má povíst, to už je otázka, na kterou já neumím odpovědět a neumí na ní vlastně odpovědět ani film. Ale vlastně to, co ve filmu vidíte, je jakási rodinná buňka, která se o tu výchovu super jedince v budoucnosti snaží. No, já se přiznám bez mučení, že jsem prvních 10 minut dokumentu o něm měla a vydýchám ho vám ho vlastně doteď. Vy jste tenhle ten problém neměla, když jste se dostala do prostředí rodiny, že to na vás vlastně působilo úplně zvláštně, nepřirozeně, možná až příliš ambiciozně? Ano i ne. Jeden z důvodů, proč jsem vlastně začala s rodinou natáčet a rok jsem je sledovala, byl ten, že jsem stejně o ně měla jako vy. Byla jsem fascinovaná takovejma drobnostma, například, že matka na syna Miška nemluví mateřským jazykem, ale mluví na něj německy, aby byl dobrý v němčině a striktně vlastně používá s Miškem jenom tu němčinu, což je fascinující. Ani v situacích nějaké nervozity nebo taky to neuklouzne do slovenštiny. A přišlo mi vlastně, že mimo to, co vy říkáte, z čeho jsem byla fascinovaná, že někdo je schopen tolik času trávit se svým dítětem a tak vlastně naplno se mu věnovat a vlastně ho to ještě baví jako rodiče, to byla jedna fascinace. Pak byla fascinace toho, že tím začali těsně po porodu a tím, že ten Miško vlastně opravdu je šíleně napřed a všechno ho to baví a všechno to dělá s chutí. Ale pak tam byla i fascinace nějakýma jinýma tématama, které pro mě jsou schovaný vlastně na pozadí toho, co vidíte ve filmu. A to je téma nějaký vlastně něčeho takového, jestli vy jako rodič si můžete dovolit takhle sformovat to dítě, nějaký témata svobody, které jsou i třeba spojený s tím, že vy ztrácíte svobodu, když se vám narodí dítě. Takže témata takového... Taková nějaká morální otázka, jestli tohle si můžete ke svýmu dítěti dovolit. Takže z vás správně cítím jakousi rozpolcenost, že nedokážete z toho vyhodnotit, zda tenhle ten přístup je jednoznačně kladný nebo jednoznačně záporný. To cítíte naprosto správně a já jsem vlastně na začátku toho natáčení spíš měla záporný pocit. A kdy se to změnilo? Změnilo se to vlastně v okamžiku, kdy... Jsem jednak neviděla, že by to dítě bylo do něčeho nucený. To dítě opravdu všechno dělat chtělo, jo. To byl takový jako zvláštní pocit, že obvykle takhle starý děti, jako je Miško ve filmu, 3,5 roku dělají scény, že něco nechtějí, že něco dělat nebudou, házejí sebou o zem a tak. A Miško se skutečně nikdy takhle nechoval. A já jsem vlastně prožívala takovou věc, že na tom natáčení se střídali zvukaři. A už na druhý natáčení jel zvukař, který má 2 děti a jeli jsme ve vlaku, my jsme tam jezdili vlakem, příběh se odehrává v Žilině, ta cesta je relativně dlouhá, já jsem vždycky začala vyprávět, jak ta rodina žije, co budeme dělat a ty zvukaři, všem 4 se to stalo vždycky, no tak to je příšerný, to teda toto dítě tyranizujou a to my bychom nemohli dělat našim dětem, no. Pak jsme tam začali točit a oni za 2 dny volali manželkám, jestli náhodou teda nedělají toho málo pro ty svoje děti,
jestli by neměly ty děti být trošku jako šikovnější. A ve mně se vlastně po prvních dvou natáčecích dnech objevil podobný pocit, jo. Že vlastně vůbec nevím, co si o tom mám myslet. A ten pocit tak jako lavíroval, i jsem to řešila s Hanuly Jakovejma, s aktérama filmu, přes nějaký jako odpor k ním, že to prostě není dobře, že se tomu dítěti tohle děje, že to dítě je vlastně manipulovaný, protože nic jiného nezná a žije v jakýmsi uzavřeném mikrosvětě. Přestože mě fascinovalo, kolik mají trpělivosti, kolik času dovedou strávit, aniž by se rozčílili, že se mu skutečně věnujou úplně jako přítomně, tady a teď, to znamená, jsou s ním, neřeší práci, netelefonujou s kamarádama. No, neřeší práci možná z toho důvodu, že si to můžou dovolit, protože se jedná o poměrně finančně zajištěnou rodinu a pan Hanuliak dělá ve společnosti, která už je nějakým způsobem zaběhnutá. To znamená, že to asi nebude koncept, který by mohli praktikovat úplně všechny rodiny, i když by třeba chtěli. To máte pravdu. Je to rodina, která si může dovolit, že Miško nechodí do školky, teď vlastně chodí do takové elitní soukromé školy, bych řekla. Protože teď je v první třídě a oni vlastně tím, a to bylo taky to, proč jsem si tu rodinu vybrala, že tím, že vlastně mají ten finanční background, skutečně s ním můžou oba dva trávit prostě opravdu všechen čas.